Se začínajícím oteplením dochází na úseku Kralupy nad Vltavou Praha k opětovnému čilému stavebnímu ruchu. Probíhá pokračující výstavba železničního koridoru. Výstavbě se už ani nevyhnula částečně železniční stanice Kralupy nad Vltavou, kde v přípravných etapách na Pražském Zhlaví byly vybudovány nové trakční stožáry, brány a převěšena trolej. V těchto dnech probíhá aktivace nového traťového zabezpečovacího systému, takzvaný elektronický autoblok mezi stanicemi Roztoky u Prahy, Lipčice nad Vltavou. V nadcházejícím období od 18. do 27. března dojde mezi stanicemi Lipčice, Roztoky u Prahy k nepřetržité výluce první traťové koleje za účelem zdemontování poslední části výhybny Roztoky Žalov a tím dokončení výstavby tohoto úseku. Tato výluka přinese nejednu změnu v dopravě na trati Kralupy Praha. Zde uvádíme jejich přehled. Od 18. do 27. března vlak 17.12 z Prahy Masarykova nádraží ve 13 hodin 13 minut bude jezdit do Kralup na závěsu R772, příjezd v 13.56, což je cirka 15 minut zpoždění. Osobní vlak 9608 s pravidelným odjezdem z Prahy ve 12.43 bude jezdit složen ze dvou souprav. Cestující do následních zastávek České dráhy žádají, aby nastupovali do přední části soupravy. Osobní vlak 9641 s pravidelným odjezdem v 19.31 nepojede, ale pojede zvláštní osobní vlak Násled 9639 s odjezdem v 19.21. Vlak nečeká na žádné přípoje. Cestujícím od přípojných vlaků bude umožněno použít do jejich cílové stanice rychlíku 713 pravidelný odjezd z Kralup v 19 hodin 47 minut, který zastaví v jejich cílové stanici. Tito cestující uplatní svůj požadavek u výpravčího v železniční stanici Kralupy nad Vltavou po předložení platné jízdenky. Od 19. do 27. března vlak 9623 s odjezdem z Kralup v 6 hodin 1 minutu nejezdí. Náhradou bude v pracovní dny vlak 9603 s odjezdem z Kralup v 6 hodin 21 minut, který mimořádně zastaví ve všech stanicích a zastávkách. Vlak 771 s odjezdem z Kralup v 5 hodin a 55 minut zastaví v pracovní dny mimořádně ve stanicích Lipčice nad Vltavou, Řeš a Roztoky u Prahy. Vlak 710 z Prahy Masarykova nádraží do Slaného, Louny a Chomutova, pravidelný odjezd z Prahy v 6.22, bude jezdit odklonem přes železniční stanici Neratovice a v Kralupech bude mít cirka 20 až 30 minut zpoždění. Vlak 9632 nebude jezdit. Všechny výše uvedené změny musely být provedeny, aby se zmírnil co nejvíce dopad stavební činnosti na zpoždění vlaků. Taktéž nákladní doprava bude na této trati maximálně omezena a vedena po odklonových trasách. I přes všechna tato omezení určitě dojde k nepatrnému zpoždění některých dalších vlaků, a to v rozmezí 10 až 15 minut. České dráhy se všem cestujícím za případné komplikace omlouvají a děkují za pochopení. Za zmínku stojí také skutečnost, že od 2. března 2003 je zaveden vlak 19522 na trati Neratovice Kralupy. Jde o nový večerní spoj, který jezdí v pracovní dny a v sobotu, s odjezdem z Neratovic ve 22 hodin 6 minut. Tento vlak má přípojku v Neratovicích ve směru od Tanvaldu a od Prahy a v Kralupech má přípoj na vlak ve směru Roudnice nad Labem nebo Slaný.